Herý šofér a smradlavej sklípek. Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh. G-E-F, that's right, we definite. B-E-P, we reppin' it. So, turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump. Smrdíš, prdele. Ještě zbarvím do černá. Smrdíš. Ty jsi mě neslyšel? Smrdíš, jak hovno. Tak to posrá. Tady je smraďoch. Jestli se ještě jednou posereš, dám tě ty hovna k večeri. Ale já nevím, kde je záchod. Kdybyste mi to aspoň jednou řekli, možná bych se ti nevysál na postel. Ne! Najdi si ho sám, že jak dlouho to trvalo mě, než jsem si ho našel? Tak si nestěžuj, že ti sedu na postel. A na koberec. Kdo by chtěl srát na postel? Postavili jsme luxusní záchod. A ty nám sereš na postel a na koberec. Záchod není zas tak daleko, abys ho nenašel. Ne, Tlučo, to máš tady hovna. Mám novou hru, pojďte pařit. Tak si to celé ještě jednou projdeme. Takže ty, až budeme pařit, budeš u klávesnice. Budu mačkat všechno, co uvidím. Dobrá, no prase, a ty? Já budu u joysticku. Výtečně. A ty? Já budu na záchodě. Budu srát přesně, jak jsi mi řekl. To teda budeš, ale jestli spadne jedna kapka vedle, naseru ti do huby. A ty moje hovna nejsou tak dobrý, jak ty tvoje.